Ahoj lidi, já jsem Dvorda a vítám vás u již 9. pokračování série Dvorda v Alpách. Dneska tady máme jednu takovou zakázku, kdy máme doručit 15 tisíc litrů ovhnojivo do té prodejní stanice, kterou jsem zřídil pod farmou. Dobře, hnojiva máme dost, pardon, já si teda přijmu zakázku. No a myslím, že ji můžeme začít plnit. Nějaký hnojivo máme vyrobený, tamhle máme vyrobený háfo, pytlu, krmný směsi pro krávy. Tadyhle si najedeme oranžovou příšerou blíž k těm pytlikům, ať to nemusíme tahat. Jak já bych to tam jenom postavil. To jsem si najel blbě zase. Tak já to dělám, že si vždycky najedu blbě. Jo. Tak, dojedeme ještě pro nějaký to závažičko, aby jsme se tak nějak nepřekotili. Rožhnem světla, ať na to líp vidíme, no a jdeme nakládat. 15 tisíc litrů. To znamená 8 balíků. Dám to z kabiny. Mohl by. Pláně, jo. Absolutně nevím, kde mám předek, takže si asi ducnu. Neducnul jsem si a už to tam sypem. Takže to je první pytel. V minulé epizodě jsem říkal, že bych dole pod farmou na té louce chtěl postavit skleníky na vinou révu. Od toho jsem musel upustit, protože se mi nepodařilo srovnat terén do té míry, aby se tam něco dalo ještě postavit. Takže to bude muset vymyslet jinak. Zatím nevím jak. Ale do toho vína prostě jdu. Děj se, co děj. To je druhý pytel tohle, jo, jo, jo. Pardon, já svlažím hrdlo. Šlupka. Tak tohle je třetí pytel.
čistý. Taky se sjedem podívat, jestli už nám zkvasila ta siláž. I když teďka máme druhý prosinec, to možná necháme až do toho ledna. A už je jedno, jestli tahle zakázka vyjde, jako proč by neměla vyjít, že jo? Hnojivo máme. Tohle je pátý pytel. Stay. Taky nevím, jestli jste si všimli mých drobných stavebních úprav. Trošku jsem to tam, moment, já takhle. A ono to tady nebude zrovna vidět. No, nevadí. Udělal jsem tam pěšinu asfaltovou okolo té továrničky. Dvordíku, kdy piráte. Tak, máme sedmý pytel. A to by měl být poslední. A pojedem to vysypat. Tak odložíme tady někde závaží, protože tenhle vozík opravdu nemá rád závaží, kam to couvám. Dobře. Ještě kouda, tak.
požene majáky, aby o nás všichni věděli v tomhle nečase. Kolik? 16 tisíc, jo? Jsem se lek, aby... Tady nic, jeden. Ty piráte. Tak. No a zase nevidím. Vyložit, jo. Vykládejmeš. No. Complete. Plus 288. No to je nádhera, hele, tak. 19163. Pecka. Jde něco. Takže zakázku máme splněnou. Ještě když už tohle máme připojený, tak sjedem. Prohnůj. Nasypeme ho do továrničky. Kolik pak tam toho je? ...470 litrů. No prosím. Jo, jo. Hele, tady jsem to takhle krásně upravoval. Akorát mám pocit, že tam budu muset ubrat ještě jeden štráfek a tady si chystám na takovou zpětnou pěšinu. Tak, tohle uklidíme. Jak jsou na tom kravky? Koukneme, jestli má Stračena a její kámošky. Jo, tam by se... Tam jsem posledně nechal jeden pytel vevnitř, necelý, tak jim ho doplníme. Nenechal. O, tak jim zavezem, když... Nenechal, ono se to doplňuje automaticky, no asi jo. Počkej, zkusíme to. To krmná směs. Tak, už to holky dostávají, kde pak je Stračena? Tadyhle nebo tamhle? Krásně.
krásně se jim to tam vyšlo, jo. Holky se můžou činit, jak jsou na tom vůbec s mlíkem. 1400 litrů, no moc se nečiní. Jo, jo, já vím. Myslel jsem, že budou zimní panorámata a ono nic moc. Takže jo lidi, to je pro tuto chvíli asi všechno. Já to tady, ještě moment, ještě uděláme tohle, kolik tam máme, 255 tisíc. Takže tam můžem takových 15, 20 vrátit. Tak vrátíme 20 tisíc, tak nám to furt neužírá drobný. To je pro tuto chvíli tedy všechno, já se s vámi loučím. Mějte se krásně, pište básně, třeba. Budu vděčný za jakoukoliv, pardon, vaši reakci, lajky, odběry, komentáře, prostě všechno. A těším se s vámi na viděnou u další epizody Dvorda Falpa.